Takže jsem tady po dlouhé době. Juhuhu. Takže jak jinak než vytrénujeme si tady koníka. Měm 4000. Šetřím světlušky, jakože hodně teď si šetřím. Když tak. Asi bych vám jakoby nic neřekla, jakoby nic asi jakoby neděje. Takže asi tak, jakoby furt jakoby nic se prostě neděje. Nevím, co bych vám jako tomu řekla, že se nic neděje. Ve středu by měly být aktulky, ale ještě to nevím úplně stoprocentně, v kolik vyjdou a jestli vůbec vyjdou, protože jsem měla teď problém s přihlášováním, s počítačem a takhle, prostě mi to vůbec nešlo, byla jsem úplně naštvaná. A jenom se dokopat sem bylo teda jako něco, abych jako vůbec jako něco udělala. Nebo neudělala, abych prostě fakt jakože zapla to starosti, protože byla fakt jako naštvaná. A fakt jsem jakože nic nechtěla. A dneska mám docela blbý den, takže asi tak. No a i tak jsem se rozhodla, že to půjdu natočit. Ale mám teď víc a víc školy zase. Jsem sice po přijímačkách, ale pořád máme nějaký referáty a tady to prostě. Takže pořád něco. A tak. No. Nevím, co bych vám tak asi jako řekla. Asi bych vám tak jako nějak řekla, že mě neustále bolí ruka. A jakože obě. A asi jsem tahala něco těžkého, bych řekla. Dáme si very hard, protože tady to umím naspaměť. Na půl teda. Dobře. Jakoby nečekala, že mi to sebere a že mi to jakoby nic tady neukáže. Jo, už jo. Okej. Vůbec nevím, kde to mám sebe. A někdo to tady bude. Takže počkejte. OK, takže jdeme dále. Byla tam tato? Mám pocit, že tam bylo. Už ani nevím. No, já se takový tam bylo. Co tam bylo dál? Byla tam taková ta ruka přece, takže jo. Zase. Takže tak prostě přijdu o jednu, no tak se děje, že ano. To měla dobře. Co teď? Teď je tam nějaký taky to z. To vidím tady a tamhle to vůbec nejde. To nějaký to ičko, tak to je podle mě. To je 100% někde tamhle. Máme to hotový a to znamená jediný a to znamená to, že nevím. Ještě mám mailbox, to jsem dostala co všechno. Ok, nějaký srdíčka. Srdíčka, dobře, takže jsem dostala 3 srdíčka. Ok. Dobře. To jsem ráda, že jsem dostala srdíčka, samozřejmě. A jdem vyčistit toho koně.
Ok, asi nemám úplně jakoby žádný novinky, který bychom asi tak jako nějak jako řekla, protože jakoby žádný nemám, že? Takže asi tak. Takže teď jdu domů a asi se vám budu jakoby takhle jakoby končit. A uvidíme se asi ve středu, když tak budu ve středu asi aktulky z... Asi nejspíš z telefonu. Tak vypadá, že bych to udělala spíš z telefonu, protože si úplně jakoby nemám čas na toto prostě tady ladit na počítače. A hlavně, že jo, ve středu. To je prostě nejhorší den, to bych musela jít večer, ale to už se mi na ně nebude vůbec chtít. Takže tak, takže takhle se s vámi budu loučit a zatím ahoj!